Tak to máme poprvé doma v základní sestavě a hned branka. Jak budeš dnešní utkání hodnotit? Jo, tak jsem rád, že jsem dneska dostal důvěru od trenéra, že jsem mohl vyběhnout poprvé tady před fanouškama ještě od začátku, takže jsem na to moc rád. Nebylo to určitě jednoduché utkání, ačkoliv ten výsledek vypadá jednoznačně, takže jsme určitě rádi, že jsme ho zvládli takhle. Jak jsi užil tu kulisu tady v Duse na aréně? Jo, skvělá, fakt musím říct, že fanoušci byli skvělí, atmosféra byla super a jenom jsem si to užíval potom. Dorazilo se nám dát 5 branek, měli jsme problémy s koncovkou, tak je tohleto ideální nalazení na čtvrtek? Jo, tak určitě, protože si myslím, že od začátku sezóny jsme měli té koncovce trošičku problém. Nebyli jsme podle mě až tak silní do toho útoku, nebo se nám nepodařilo vytvářet tolik šancí, takže jsem rád, že jsme si dneska jich tolik vytvořili. Ale jak říkáš, mohlo to dneska skončit klidně dvojnásobným výsledkem, takže ta produktivita dneska nebyla úplně 100%, ale i tak výsledek fajn. Ty jsi byl namočený u obou těch branek, které nakonec odvolal VAR, co jsi říkal? No, tak jako je to frustrující ten VAR, no ale tak co se dá dělat, já věřím, že ty situace byly vyhodnoceny správně, ale tak člověk se raduje, má radost, že střelil gól a pak to VAR odvolá, ještě to zdlouhavé, ale tak bohužel to je fotbal a dneska to tak je, jsem rád, že jsme to i tak zvládli. Ve čtvrtek nás čeká za 4 dny velice, velice důležité utkání. Je tohle to, co potřebovala Plzeň, naladit se? Jo, určitě, tak hlavně i směrem k čtvrtku, ale i směrem do celé sezony, protože tady ty zápasy musíme zvládat, pokud chceme hrát o ty nejvyšší příčky, tak ty zápasy musíme zvládat a nejsou to vždycky jednoduché zápasy mezi těma evropskýma, takže jsem rád, že jsme to zvládli.